Ano. Teď. Ano. Můžem. Ještě jednou dobré odpoledne, dámy a pánové, vítám vás v online prostoru Centra památek moderní architektury Muzea hlavního města Prahy, odkud vysíláme pro vás cykly přednášek, které připravujeme postupně pro tento ještě stále covidový rok, i když už naše vily jsou otevřené pro veřejnost, takže můžete nás navštěvovat, postupně se objednávat na prohlídky. Ale dnešní cyklus věnovaný osobnostem v okolí Millerovy vily a Rottmeierovy vily bude věnován osobností Josefa Sudka a jeho přítele Otto Rottmeiera, architekta Rottmeierovy vily, kterou naše muzeum spravuje od roku 2015. Já vítám váženého hosta, který přednese přednášku, pana Jana Vlčocha, kurátora fotografické sbírky umělecko-průmyslového muzea v Praze. Vítám tě, Jane. Dobrý den, děkuji za pozvání. Já si velice vážím, že jsi přišel, sice ne v kroji, ale máme tě tady a já jsem moc ráda. Předávám slovo. Tak děkuji za slovo. Já samozřejmě jsem moc rád, že můžu případně promluvit na tomto místě, protože nejenže se zabývám ve své práci více než 30 let odkazem Josefa Sudka, ale Sudek sám je velice specificky provázán právě s Rottmeierovou vilou a vůbec s Rottmeierovou osobností a společností kolem něj. Takže já myslím, že bychom do toho mohli vstoupit. Uvidíte, jestli moje řeč bude souvislá, když tak, kde budou všude ty drobné vady a kazy, tak si je vyplňte a opravte sami. Takže ještě chvilička technologie. Tak a už jsme tam. Takže ještě jednou dobrý den. Možná, že by bylo dobré na začátku říct alespoň pár slovy medailonky těchto dvou protagonistů. Sudek, Rottmeier. Josef Sudek se narodil v Kolíně 1896. V první světové válce přišel o pravou ruku. Ve 20. letech vystudoval státní grafickou školu a od roku 1927 provozoval svůj vlastní ateliér na Pražském Újezdě. To jsou ta známá fakta. Mezitím vlastně se velice angažoval v amatérském fotografickém hnutí, patřil k těm renegátům, což byli právě on, Jaromír Funke nebo další představitelé té pražské zejména pražské teda avantgardní scény 20. let. Ale od toho roku 1927 potom se vyprofiloval jako výjimečný profesionál, který se soustředil zejména na reklamní, portrétní, reklamní a propagační tvorbu. Současně také se propojil s uměleckým světem. Myslím si, že byl jeden z mála lidí, kteří byli současně členy SVU Mánes a konkurenční vlastně společnosti, což byla Umělecká beseda. Právě v tomto prostředí získal velký počet přátel a upřímně řečeno i zákazníků, protože se z něj také stal velmi vyhledávaný reprodukční fotograf uměleckých děl, obrazů, soch, plastik. A vlastně ta 30. léta pro něj byla úplně zásadní, co se týče zakotvení existence. No a pak přišel rok 39-40, začátek války a tento dům z karet se sesypal. Je to vlastně tragédie nejen pro něj, ale pro český národ, že přišli Němci do Prahy a vlastně všechno se změnilo a už nikdy nic nemělo být jako předtím. U něho se dostavila zvláštní věc. On vlastně v tu chvíli, v roce 1940, výrazně změnil vlastně pohled na fotografii a vůbec přístup k fotografii. A
umíněností začal fotografovat cyklus, který se jmenuje Okno mého ateliéru a který ho potom proslavil v dalších letech. Byl to cyklus, kde vlastně zachycoval ty nejintimnější kouty svého nejbližšího domova. Jsou to fotografie od roku 1940 až do roku 1954, které potom, řekl bych, byly startem toho světově uznávaného Josefa Sudka. Domnívám se, že kdyby skutečně pokračoval v té vynikající tvorbě meziválečné, tak by byl jeden z více avantgardních fotografů. Takhle se stal Josef Sudek naprosto originální osobností nejen české, ale světové fotografie. A právě ve 40. letech za války poprvé asi se setkal s Otto Rottmayerem, protože fotografoval v Královské zahradě Pražského hradu. Jsou jeho snímky ze zahrad Pražského hradu. Později vypracovával nejrůznější technikou, zařazoval je i do svých dalších knih, ale tam došlo k setkání asi právě s Otto Rottmayerem, i když si nemyslím, že právě Rottmayer byl člověk, který mu umožnil tehda přístup do uzavřených zahrad, protože byla válka a veřejnosti nebyly tyto zahrady otevřeny. Otto Rottmayer byl o 4 roky starší, narodil se do rodiny, kde tatínek byl truhlář, pochopitelně i synek se vyučil na truhláře, pak studoval školu umělecko-průmyslovou v Praze a jeho profesorem byl Jože Plečník, slavný fotograf, slavný architekt a pedagog, který později byl povolán na Pražský hrad, aby se stal radním architektem a k němu se pak po válce připojil i Otto Rottmayer. Mezitím vlastně ještě Otto Rottmayer se spřátel a spolupracoval s kubisty, zejména s Pavlem Janákem a s Josefem Gočárem a bylo to vlastně přátelství nebo profesionální vazby, které ho potom provázely i v dalších letech. Tady máme fotografii Josefa Sudka ve velice charakteristické situaci v parku, fotografii velkoformátovou kamerou, kterou začal používat právě v roce 1940, těch kamer měl řadu, začal používat fotografické kontakty, což byla taková v té době už naprosto demode technika, která spíš je spojována s 19. stoletím. A hlavně Sudek skutečně fotografoval od té doby jenom věci, které ho zajímaly. Ta intimita té jeho tvorby, to je dnes vlastně jeden z nejvyhledávanějších Sudků, které známe. Dokázal teda zachytit nejen svoje vlastní prostředí, ale dokázal také zachytit prostředí svých přátel, zejména dnes připomínaného Otty Rottmayera, jeho byt, jeho prostředí, ve kterém žil a pracoval, ale i Hany Wichterlové, ale i dalších umělců. Pojedeme dál. Rottmayer pracoval na Pražském hradě. My máme u nás v Umělecko-průmyslovém muzeu poměrně málo fotografií z té činnosti Rottmayerovy. Tady máme vlastně jeden z modelů, který je fotografovaný Sudkem přímo na hradě v sále. My víme, že Sudek nebyl dokumentarista Pražského hradu, že tyto fotografie vznikly vlastně jako vlastně práce pro vlastní potřebu. Některé se potom dostaly i k Rottmayerovi samotnému, něco zůstalo také v pozůstalosti. Já bych přečetl vzpomínku Josefa Sudka z pozdějších let, když už dávno vlastně Rottmayer nežil. Seznámil jsem se s ním na Pražském hradě. Když jsem tam fotografoval pro sebe i pro jiné architekty, z nich jeden mi vyprávěl o Rottmayerově krásné zahradě. Mám rád městské parky. Chtěl jsem tu zahradu poznat. Když mě Rottmayer požádal, abych vyfotografoval jeho židle, byl jsem hned pro. Ale chtěl jsem je fotografovat v jeho zahradě. Rottmayerovi se ty fotografie líbily, zpřátelili jsme se. Byl dost izolovaný. Zbyl ze své generace sám. Měl velkou potřebu si povídat. Chodil jsem často k němu a sedávali jsme v zahradě nebo domě, kde měl velká kachlová kamna.
Zůstal se mu přítelem až do smrti. Byl pravým opakem Sutnara, pro kterého jsem pracoval ve 30. letech a který byl v úvozovkách funkcionalista. Rottmeier naproti tomu byl mnohem více umělec a, stejně jako já, neměl rád to, co bylo příliš racionálně definované. Pro něj byl velký problém zahrnout do nábytku, který projektoval, také funkci v úvozovkách. To je hezká charakteristika vlastně i uměleckého přístupu a odkazu Otty Rottmeiera. Posuneme se dál, máme tady ještě jednu realizaci Otty Rottmeiera, která na Pražském hradě byla až do té doby, než byla ještě snad za Rottmeierova života zničena. Takže to je vlastně doklad jedné práce nedochovalé Rottmeierovi. Mnohem důležitější ale než Pražský hrad bylo setkání, které se odehrávalo v Rottmeierově vile. Určitě víte z přednášky pana inženýra Jiřího Krajčího, který Petra Krajčího, omlouvám se, vidíte, hned jsem se zastyděl. Omlouvám se i zde přítomnému, teda Petrovi. Určitě znáte příběh Rottmeierovy vily, je realizovaná koncem 20. let. Takovým předobrazem byla samotného Jože Plečníka, ale je v mnohem takovém, řekl bych, učesanějším, purističtějším podání než mistrova vila v Lublani. A fascinující je nejen teda interiér, ale fascinující je zejména zahrada, která obklopuje tento, upřímně řečeno, nevelký pozemek. Tato fotografie se jmenuje V kouzelné zahrádce z roku 1948. V té době Sudek využíval mimo jiné už nově získanou panoramatickou kameru a nacházíme tam některé prvky, které potom nalezneme i na řadě dalších fotografií. Jinak bych chtěl předeslat, že datování Sudkových fotografií jím samotných nebo názvy, které můžou existovat třeba ve třech variantách, nebo zařazení do cyklu jednotlivých Sudkových prací. V tom byl Josef Sudek velice, řekl bych, velkorysý. Nedbal na příliš na detail, někdy datoval velice rozsáhle a je možné, že v roce 1948 ještě neexistovala třeba ta bílá židle, která je skryta v tom loubí. Ale tu hlavu už potom budeme poznávat i na dalších fotkách. Klobouk jako nedílná součást mnoha fotografií z této vily. To je klobouk pana architekta, pana profesora a vlastně slunečník. Tady máme jednu další variaci. To je název, se jmenuje Salome. Je to vlastně paradoxně ženská hlava, nikoli hlava Jana Křtitele, je to ženská hlava. Je to odlitek hlavy plastiky Ignáce Františka Placera, personifikace vody z fasády paláce Kinských. Úplně náhodou přes kolegu jsem se dověděl, že v 50. letech restauroval tyto plastiky sochař Joška Antek, který byl velice blízký přítel Sudkův a vlastně asi touto cestou byl odlit tento detail sochařský a dostal se konec konců až teda k tomu profesoru Rottmeierovi. My máme těch fotografií samozřejmě mnohem více v Umělecko-průmyslovém muzeu, ale tyto fotografie panoramatické můžou být takovým dobrým vstupem do toho nevelkého prostoru zahradního, který od těch 30. let byl postupně zabydlován, teda jak vidíte, nejen nejrůznějšími stromy, keři, ale nacházely se tam i třeba kusy z kamenělého dřeva, na kterých právě sedí tyto dva lidé,
Byly tam teda nové prototypy rotmajerovských židlí a křesel pro Pražský hrad, zahradní nábytek z 19. století a tady uprostřed je to litinové křeslo, které snad má být podle návrhu realizováno podle návrhu Gottfrieda Sempra v půlce 19. století. Já tady možná dvakrát připomenu pana doktora Zdenka Kirchnera, který byl šéfem sbírky užité umění a fotografie v Umělecko-průmyslovém muzeu od konce 60. let, ale už od začátku 50. let se znal nejen se Sudkem, ale chodil i k Rottmajerům. A ten kdysi napsal k jedné fotografii z 50. let. Pan kouzelník, to jest pan profesor Rottmajer, sídlil v kouzelné zahrádce nad Prahou ve Střešovicích. My teda víme, že katastrálně patří vila vlastně do Břevnova. A pokračuje pan doktor. Více než Praha doléhal k Rottmajerům z dálky Říp a Středohoří. Ale nebydlela tu idyla lhostejná k světu. Neklid touhy a tvorby jí vyháněl. Takže to, co by se zdálo jako idylické místo, tak přece jenom v té době začátku 50. let určitě to nebylo jenom místem nějakého klidného spočinutí. Nevím to jistě, ale určitě teda ta postava s kloboukem je samotný pan profesor, samotný hostitel a nemýlím-li se vlevo, ta usmívající se dáma může být, Jana Seifertová, dcera Jaroslava Seiferta, básníka, protože i ten patřil k tomu širšímu okruhu kolem Rottmajerů a Sudka. Ale vstupme přímo do pracovny pana profesora. To je skutečně pracovní pořádek v pracovně pana profesora. Pro nás je zajímavé si prohlížet ty jednotlivé věci, které tam má. Má tam grafiku vedle okna, grafiku Františka Tichého, protože pan profesor učil po válce až do roku 51 na umělecko-průmyslové škole, tehdy už Vysoké škole umělecko-průmyslové. Na 50. roce byl z této školy vyštván, protože duch jeho tvorby a vůbec osobnostně nepasoval do doby, kdy hlavním, řekl bych, praporem byl socialistický realismus. Vidíme tam i kresbu od Vladimíra Studeného, což byl jeden z architektů pracující právě ve správě Pražského hradu a velice blízký přítel pana profesora. Máme tam ale i odkaz na antické památky, Piranesiho grafiku dole. A pro nás není bez zajímavosti, že vpravo je aspoň ve formě reprodukce slavný Mařákův obraz Hora Říp. To je hora, kterou bylo možno vidět z některých částí Prahy, když bylo hezké počasí. A současně to bylo také místo velice častých výletů té družiny kolem Otto Rottmajera. A nahoře na těch kamnech, tak tam je vlastně malá plastika Isis Madonna. Je to dílo Desideria Letze z Bajronské školy, protože pan profesor Plečník byl veliký ctitel Bajronské školy, konec konců se to promítalo i do tvarosloví některých těch jeho vlastních děl. Pan profesor, když byl vyhozen v tom 51. ze školy, tak se hodně soustředil na spolupráci a realizace pro výstavy, výstavnictví a pro sklářský průmysl a sklářské výtvarníky. Vím, že dělal třeba pro Židovské muzeum v Praze, tam asi byla paní doktorka Volavková prostředníkem. Dělal taky expozici gotické plastiky v Chebu v jednom kostele, ale hodně začal spolupracovat se skláři severočeskými, potom třeba René Roubíček se stal blízkým vlastně přítelem
pana profesora, dokonce někdy i spolupracovali. Fakt je ten, že ta 50. léta byla krušná. V té době vlastně už učila manželka pana profesora, což je Božena Horneková-Rottmajerová, významná textilačka, která už ve 20. letech spolupracovala s Alicí Masarykovou na realizacích pro Pražský hrad a později pracovala pro učila v Praze na škole. K ní bych ještě dodal to, že velice krásnou publikaci o vztahu Alice Masarykové a Boženě Rottmajerové vydala zde přítomná paní kolegyně Šatkovská. Je to kniha, která skutečně, řekl bych, velice velkoryse představuje to přátelství obou straně ovlivňujících se osobností za předválečné doby. Do třetice, abych nezapomněl úplně na začátek, v té vile Rottmajerově pobýval ještě další člověk od roku 1931, to byl syn manželů Rottmajerových, Jan Rottmajer, který později vlastně sehrál důležitou roli při předávání odkazu svých rodičů jak do státních institucí, tak i do městského muzea, což je právě toto muzeum, které nás v tuto chvíli hostí. To jsou věci, které vlastně se málo připomínají. U nás většinou se, řekl bych, děkovací kultura, to je poděkovat někomu, který něco udělá dobrého a nebo něco věnuje, tak většinou se nepěstuje. Proto, abych nezapomněl, tak připomínám zde i právě Jana Rottmajera, který pro vůbec Rottmajerův vilu, její rekonstrukci a současný stav měl naprosto klíčový význam. Tady máme další fotografii ze zákoutí Rottmajerovy vily. Vidíme tam teda velikou sbírku, nejspíš výkresové dokumentace, odkaz na antiku, protože pan profesor byl velký ctitel teda antického umění a vůbec klasického odkazu umění, ale máme tam taky asi jako z důvodu zájmu o přírodní formy, ty antilopí rohy. Tady jsou nejrůznější sudkovská zátiší, samozřejmě zase detail jednoho architektonického sloupu nebo vlastně dekorace. Tady si zahrál možná Sudek trošičku, zaimprovizoval, že ještě tam snímal i s tím lesklým plechem. Celofán se to jmenuje? Ne, nemenuje se to celofán. Alobal, no to je takový pozdější název obchodní, ale no, je to něco staniol, něco, do čeho se vždycky dávali čokolády. Ono to totiž tady v té kompozici najednou dělá to výrazné světlo. Tak to je moc krásný. Díváme se dál a to je docela klíčové místo a to je schodiště. Je to takové to, snad se říká vřetenovité schodiště, které vlastně je v zadní části Rottmajerovy vily a na tom schodišti se odehrávaly prapodivné věci, protože jak vidíte, je tam nejen teda pověšen ten anděl, stojí tam stará židle, zahradní z 19. století, ale jsou tam už rozesety kousky, zlomky vlastně plastik, buď barokních, anebo tady asi jsou to zlomky z vás strojského zámku, které v té době prostě se povalovaly po parcích. A pan profesor jeden vzal. Tady je varianta, je to takové zlaté, vlastně skleněné srdce, hrubé. Ta fotografie z roku 1961, Sudek ji nazval Proměna. A opět, nevím, jestli to vidíte na obrazovce, ale opět tady ten zlomek z té vázy z Pražské Troje. Vracíme se aspoň takhle snímkem na zahradu.
Máme tady několik detailů. Prostřed máme skamenělé dřevo a vlevo také položený kmen skamenělého dřeva, hlasturu, která se objevuje i na dalších sudkových fotografiích, které snímal ve svém ateliéru, nejspíš si ji půjčil od pana profesora, a hlava, která vypadá, že by mohla být pravoslava Rady, nikoliv jeho vlastní, ale jeho sochařská keramická práce. A vlevo ta podivná váza či tvar, tak to je skleněný objekt od René Roubíčka, se kterým vlastně pan profesor spolupracoval i potom třeba při tvorbě nábytku. Ale musíme už vstoupit konečně do toho, co je nejslavnější vlastně profesorovou prací, a to je práce pro Pražský hrad. Jsou to židle, které navrhoval už snad koncem 40. let, začátkem 50. let. Máme ty fotografie, většinou jsou datované sudkem kolem roku 1954 až 59, kde se objevují hodně tyto židle a křesla. Jsou vlastně z technického materiálu, z roxoru, natřené bílou barvou, a měly být, aspoň podle vzpomínky pana profesora Kirchnera, měly být opatřeny ještě vlastně takovou měkkým polštářem. Neměly být jenom takhle jednoduché. Byly určeny pro Pražský hrad, snad pro zahradu na Valech, ale Pražský hrad usoudil, že nejsou vhodné, a proto nebyly realizovány ke škodě Pražského hradu. Tady máme jinou variaci. Vidíte, že sudek rozehrává v tom prostoru takovou zvláštní hru, že sice tam nejsou lidé, ale jakoby ty židle tam byly v jakémsi prapodivném dialogu. No a pak už najednou do toho vstupují i další věci. Tadyhle máme svázanou hlavu. Určitě to nedělal sudek, asi jednu dobu na velkém plochém kameni. Tady byla v zahradě takovéhle torzo sochařské, ale nemůžu vyloučit, že prostě to byla společná práce obou dvou přátel. Ne. Máme tady fotografii, která začíná být záhadnou. Proto se podíváme do papíru. Vidíte, že teda je to detail ze zahrady, která už odrostlý strom, nějaké kameny. Vlevo máme litinový stojan, litinový sloupek, na něm nějaké kameny a tak dále, ale tady vepředu a dokonce nahoře na větvi se najednou objevuje oko. Sudek totiž přišel k Rottmeyerovi jednou a měl jako dar od kohosi hrst očních náhrad. A s těmi náhradami začali společně přátelé rozehrávat takové podivné hry. Já se radši jsem to proložil takovouhle úplně nejklasičtější snad fotografii z Rottmeyerovy zahrady, abych vás trošičku přestal strašit těma očima, ale bojte, přijde na ně. Takže toto je fotografie, která vlastně pro mě alespoň osobně je taková jedna z nejčitelnějších. Je to fotografie, která se mne vzpomínka na pana Kouzelníka 1954 až 59. A je to fotografie vlastně, kde opět, jak to tak bývá, pan Kouzelník není přítomen, reprezentuje ho tam ta jeho židle, bíle natřená, a klobouk. Klobouk se nám vlastně potuluje po té zahradě a vile, objevuje se na mnoha místech, i když pan profesor není doma. Tady máme ještě větší tajemství, je to vlastně průhled tím jedním keřem k lavičce, anebo k jedné té židli, ke dvou židlím vlastně. A už pomaličku směřujeme do takového centra vlastně té zahrady.
Sudek věděl, a to už uměl z 20. let, věděl, že déšť, mlha a rozptýlená voda vytváří vlastně takovou zvláštní optickou situaci. A to v některých fotografiích využíval jako právě v této. Jinak stále se pohybujeme na těch nemnoha čtverečních metrech, ale vidíte, že tady je nálada úplně jiná. V zákoutí nevelkého pozemku u vily Otto Rottmayera je takový zvláštní bazén, asi půl metru, 60 cm výška, naplněn až po okraj, různě doplňovaný nejrůznějšími vodními květinami a lavička, která u něj se stávala místem, kde byly umístěvány buď náhodně, anebo záměrně nejrůznější předměty, v tomto případě opět kameny a jeden detail barokní sochy. Fotografuje se jmenuje z cyklu Procházka po kouzelné zahrádce 1948 až 64. Vidíte, že tady skutečně Sudek je, co se týče datování, velice velkorysý. Další záběr přímo do bazénu, tady jedna z těch z plastik je už opatřena zase tím podivným kravým okem, které do té idyly vnáší, řekl bych, takový neklid. Je to fotografie zase někdy asi z 50. let. Připomeňme jen, že ve stejné době v 50. letech byl nejen pan profesor vyhozen z té školy, ale že kolem této nádherné zahrady a vily se odehrávaly české dějiny, které v té době byly velice kruté. Další záběr. Opět z cyklu Procházka po kouzelné zahrádce, tady už ještě jinak datováno, 1954 až 59. No a tady je fotografie, která leckdy někomu nedává spát. Je to podivná fotografie s podivným mužem nemůžem. A proto se obraťme ke vzpomínce Jana Šampalíka, řečeného Šampus. To je jedno z přízvisek Josefa Sudka. Byl to pan Šampalík, Jan Šampalík byl nejen přítel Josefa Sudka, ale i třeba Františka Tichého, měl krásnou sbírku Tichého věcí a upřímně řečeno podle zjevu vypadal jako Don Quixote. A tento Jan Šampalík vzpomíná. Jednou jsem jel vlakem z Liberce a potkal jsem Rottmayera a ten mě vykládal, dvojtečka. Poslechněte, to už snad není možné, co ten Sudek dělá. On mě fotografoval na zahradě. Posadil mě na židli, brýle mě dal na opačnou stranu hlavy a pak se musel několikrát stát a zase sedat. Konec Rottmayera. A ve vzpomínce Jan Čampeč pokračuje. A tu fotografii mám, je moc hezký, je to moc hezký obrázek. Jak Rottmayer stával ze židle, je zahrada vidět skrze něj. Tak tady je jeden z mála záběrů, kde skutečně kromě té úplně úvodní fotografie snad s tou Janou Seifertovou vidíme pana profesora Rottmayera, ale v takové zvláštní roli takového ducha vlastně toho místa. Fakt je ten, že my nemůžeme s jistotou říci, kdo v tom vztahu Sudek Rottmayer byl skutečně ten kouzelník. Sudek vždycky říkal o panu profesorovi pan kouzelník, návštěvu pana kouzelníka a tak dále. Ale ve skutečnosti myslím si, že to měli rozhozený zhruba půl na půl, že vlastně tu zvláštní magii toho místa ještě posilovali potom tou společnou takovou, řekl bych, až mystifikační prací. Tak to máme Šampalíka a pojedeme dál. Pan profesor se nám tam zjevuje ještě několikrát a vždycky jenom v takovém jako pozici toho ducha.
Tady dokonce jsou dva klobouky. Nevím, jestli tam byly vždycky dva klobouky, myslím, že měl jenom jeden, ale protože se jednalo o dlouhé expozice, tak je zachycen na dvou místech. K těm expozicím je nutno říci, že Sudek měl u Rottmayera doneseny i jednu velikou kameru, je to snad formát 30x40. A vzhledem k tomu, že měl tu jednu ruku, tak ji nechtěl stále stěhovat sem a tam. A s tou kamerou dělal expozice, které podle pamětníků dosahovaly až desítky minut. Někde je zachycena vzpomínka, že u pana profesora v podvečer fotografoval zahradu a nastavil všechno, odkryl víčko objektivu a řekl, že si budou pustit nějakou symfonii. Tehdy to byly ještě ty velké gramofonové desky, snad na 78. Přehráli symfonii, Sudek vyšel ven, rozhlídl se a řekl, dáme si ještě jednou. A takové strašně dlouhé expozice potom jsou neopakovatelné, protože to jakýkoliv napodobitel Sudkova díla potom přece jenom pracuje v jiném tempu a ono na té fotografii to konec konců nakonec je někde vidět. A tady máme další věc, další podivnost. Pan profesor, který mizí a vepředu je jakýsi kus, který v zahradě byly dva takovéto kusy. Jeden z nich, vzpomínal ještě za života Jan Rottmayer, jeden z nich odvezli otec a syn tramvají z Pražského hradu, kde v zahradách Pražského hradu byl uříznut a určen na spálení kmen starého šeříku, nádherně stočený. A pan profesor hezky se svým synkem odtáhli těch pár stanic tu kládu do zahrady a tam ji instaloval. Vůbec zahrada a okolí okolí vily byla taková zvláštní asambláž kolem vlastního domu a to tady kolegové z vily ví lépe než já. Byly osazeny staré kameny, které se rozebíraly na třetím hradním nádvoří, když Jože Plečník tam osazoval ty své kamenné desky, tak část těch kamenů byla odvezena tady vlastně k vile profesora Rottmayera. Tady máme ještě jednoho bubáka. Podíváme se, co k tomu kdysi v nepublikovaném textu napsal pan doktor nebo profesor Zdeněk Kirchner. Sudek pracoval na Rottmayerově zahradě nerušen, ale věděl, že je v prostředí, kde je názor na život vyjadřován trávou, kamenem, vodou, stromem a keřem. Sudek věděl, že pan kouzelník musí být ve fotografiích, ale jenom tak diskrétně. Jenom jako jeho dílo. Podíváme se dál. Ajajajajajaj. Tady je jedno kamenný objekt, taková nádrž kamena. Není to teda ten bazén, ale kamenná nádrž. Tam je utopena jedna hlava a je docela hororově teda ozvláštněna těmahle očima, které některé jsou už utopené dokonce v tom žabinci. No, je to fotografie, která rozhodně nevypovídá jenom o jakési idylce na řekl bych, na pokraji Prahy 50. nebo začátku 60. let. Ono vůbec celém Sudkově díle, tak jak je někdy označován, že je ten harmonik, tak je to sice pravda, ale vždycky i v té harmonii jsou takové nějaké spodní proudy, které u toho Sudka jsou dost výrazná melancholie, odkazy na nejrůznější, jak literární, tak výtvarné předchůdce. V tom Sudek ty své, řekl bych, idoly nebo té své oblíbence nezamlčoval.
Tak tady to je fotografie, která se jmenuje velice jednoduše, která se jmenuje ze souboru Milenci. Je to vlastně z části, která je už zastřešena u vily. Je to část, kterou ještě uvidíme, kde byly umístěny nejrůznější předměty, které buď se používaly na zahradě, anebo tam byly prostě dlouhodobě někdy takřka na věky uloženy. A občas tam docházelo k takovýmto, řekl bych, citovým projevům i u neživých předmětů. No to se na to podívejme. Tady máme právě takovou dvojici ze souboru Milenci. Je to práce spíš z té druhé části sudkové práce u vily pana profesora Rotmera. Tohle je z faktografického hlediska velice zajímavá fotografie, protože nám zachycuje v té době nejrůznější předměty. Vepředu máme kamenný stůl, na tom nějaké kameny a zlomky soch, nábytek z 19. století, vpravo nábytek novější a vepředu jsou tady ty dekorativní prvky a osvětlovadla, což byla taková specialita pana profesora Rottmeyera, protože on při svých výletech i s přáteli i sám, když jezdil třeba na to Mělnicko, tak z Labe vytahovali ty stočené železné pruty, které buď byly z místních chmelnic, anebo i v Praze, které se potulovaly na stavbách. Jeho zajímalo vlastně vedle toho, že to byl člověk řádu, tak ho zajímaly vlastně ty organické a plastické kvality, nejen přírodní, ale i třeba v tomto případě toho železného drátu. A velice šikovně, možná, že je to hloupé slovo šikovně, ale velice rafinovaně využíval tento surový materiál vlastně ke vzniku těchto dekorativních a světelných objektů. Vzadu potom vidíme v lavici, což je lavice, kterou navrhl Jože Plečník pro Pražský hrad a prototyp vlastně si vzal tady pan profesor domů. No a na té čelní zdi visí věnec, který pan profesor přinesl z Pražského hradu z pohřbu T.G. Masaryka. Celý komunismus, ten věnec tam visel. To je jedno ze zákoutí v tom loubí u vily. Tady máme takový temnější záběr, jeden z těch svícnů, protože vždycky nepoužíval třeba doutnavky pan profesor na ta osvětlovadla, ale velice často v zahradě používal i svíčky. No a v roce 1963 pomáhal pan profesor Rottmeyer Sudkovi uspořádat výstavu v výstavní síni Československého spisovatele, což vlastně je na Národní třídě bývalý Topičova výstavní síň, jestli se nemýl. A tam byly vystaveny fotografie, které vlastně připravil Sudek s Rottmeyerem, ve dvou variantách. Jednou to byly fotografie, které byly dané mezi dvě skla, těm říkal pořidla, a někdy si Sudek sám, nebo za pomocí přátel, instaloval fotografie do starých rámů, tomu se říkalo veteše. V tomto případě je to zase záběr ze stejného koutu, který jsme už měli předtím, ale je to večerní nebo noční záběr. A ta nevidíte to na obrazovce, ale ta fotografie je navíc ještě členěná takovým zvláštním rastrem, protože Sudek v části své tvorby kolem roku 1960 používal při kopírování těch fotografií ještě takové typografické rastry, což někteří znalci a obdivatelé Josefa Sudka nesnášeli a někteří to nesnášejí až dodnes. Dokonce ze zkušenosti vím, že se na nás jednou do muzea obrátil jakýsi zahraniční sběratel, jestli nemáme restaurátora, který by dokázal z této nebo podobné sudkové fotografie odstranit ty nežádoucí rastry. No tak jsme mu řekli, bohužel, to si musíte stěžovat u pana Sudka,
s tím my už nic neuděláme. Blížil se konec, vlastně tady máme závěr, který není tak poetický, když vidíte, že je to mlze, že je to, tam trošičku fouká vítr, je z toho taková ta prázdnota cítit, protože vlastně pan profesor Otto Rottmeier zemřel v roce 1966, 10 let ještě před sudkem, sudek zemřel 1976 a právě někdy v té době byl pozván sudek rodinou ještě, aby fotografoval, zachytil pár záběrů. My nevíme, protože nejsou datovaný, jestli zrovna tyto jsou z té doby. My jenom předpokládáme, že ta zahrada prostě potom rostla a řekl bych, vyvíjela se dál, už ne před přímou patronací toho pana profesora, ale staral se o to vlastně dlouhodobě až do předání Muzeu hlavního města Prahy nebo prostředkování předtím ještě Galerie hlavního města Prahy Jan Rottmeier, ale tohle toto je ten běžný, teda běžná zahrada, ne tolik poetická. A k tomu se vlastně váže možná k této fotografii se může vázat pana profesora Kirchnera komentář k fotografii, která se jmenuje Samota z roku 1961. A pan profesor kdysi napsal. Rottmeierova zahrada není pro sudka jen nálezem cizího světa. Není to o fotografování zázraku, který způsobil někdo jiný. Je to také objev souznění. Rottmeier si kladl a řešil otázky, které ne nepodobně kladl a řešil sudek. Nebyli vůbec stejní, ale byli velcí a proto se jim spolu snadno hovořilo. A takový rozhovor znamenal tehdy pro ně hodně. Někdy se zdálo, že téměř vše. Ještě tady vidíme další jeden záběr s lavičkou a s tou podzimní teda zahradou. Záběr na pracovní stůl Otto Rottmeiera. Myslím, že zrovna tohle to bude jedna z těch fotografií, které jsou ze závěru jeho života nebo po jeho smrti, kdy sudek dokumentoval tu vilu. Tady ještě možná trošičku starší fotografii s návrhy, drobnými drátěnými návrhy těch nábytků i nerealizovaných. Od Rottmeiera vzadu vidíme jeden obraz už dnes jednou připomínaného Vladimíra Studeného, což byl architekt, teda pracující na Pražském hradě a který se vyznačoval taky, řekl bych, brilantní kresbu a výjimečnou malířskou tvorbou. Dodnes mu nebyla příliš věnována pozornost, vlastně jenom jeho rodný Jičín spravuje kresebnou pozůstalost, ale určitě by stál za to, aby byl připomenut. A tady na závěr zase téma klobouku, lépe řečeno dvou klobouků, to je takové, až jako bývá v Chaplinových filmech, taková nostalgická vlastně fotografie na rozloučení nejen s vilou Otto Rottmeiera a s jeho osobností, ale i vlastně s tvorbou Josefa Sudka. Já si myslím, že to bylo báječné, vzájemně se propojící a obohacující přátelství. Byl to vlastně vztah, který velice často přerůstal teda v nějakou i spolupráci a věřím tomu, že právě Sudek posloužil a poslouží svému příteli k tomu, aby byl
řekl bych, ještě více připomínán jako velice výrazná osobnost nejen české architektury, ale obecně v širším povědomí i vlastně umělecké obce a umělecké tvorby 20. století. Není náhodou, že mezi ty nejbližší přátelé patřil třeba Josef Kaplický, výtvarník, dodnes vlastně málo připomínaný profesor také Vysoké školy umělecko-průmyslové, jeho manželka, paní Kaplická, vynikající autorka květinových motivů, Hana Wichterlová se svým partnerem, manželem vlastně, sochařem Stefanem, který s panem profesorem vytvořili vázu pro výstavu, mezinárodní výstavu Expo 58 v Bruselu, která je nyní v Uměleckoprůmyslovém muzeu. Prostě ta společnost kolem Rottmeierovy zahrady a Rottmeierovy osobnosti byla velmi široká, zahrnovala i mladé lidi, jako byl Andrej Bělocvětov, malíř, Josef Hlavatý, žák pana profesora Rottmeiera a už několikrát připomínaný pan Kirchner, který vlastně nám i svým způsobem pomohl při dnešní připomínce obou těchto mistrů architektury a fotografie je nějakým způsobem zpřítomnit. A tím bych si dovolil teda ukončit tento svůj vstup a předat do režie slovo. Já vám děkuji za pozornost a hezký den přeju zatím. Honzo, slyšíme se? Ano. Ale se nevidíme, já neumím zapnout kameru. Moc ti děkuju, byla to překrásná přednáška. Já chci teď nabídnout a usmělit naše posluchače, aby nám psali své dotazy do chatu YouTube. A zároveň, Honzo, ty připravuješ na prosinec ještě tohoto roku výstavu, která se uskuteční v Uměleckoprůmyslovém muzeum v Praze a bude věnována Josefu Sudkovi a taky vlastně Otto Rottmeierovi, že? Ta výstava byla několikrát posunuta, doufáme, že se uskuteční v polovině prosince tohoto roku. A tam vlastně bude něco nového. Honzo, můžeš přiblížit koncepci té výstavy trošičku? No tak my bychom rádi samozřejmě připomněli nejen, my bychom rádi připomněli nejen odkaz z Josefa Sudka, protože Uměleckoprůmyslové muzeum je vlastně adresátem jeho umělecké pozůstalosti. Máme zhruba 21 tisíc jeho fotografií, asi 627 tisíc jeho negativů. A to není celý Sudkův odkaz, pak jsou ještě veliké soubory v Ústavu dějin umění a na dalších místech. Je udivující, co muž s jednou a ještě k tomu levou rukou vlastně za ten život udělal. Ale my jsme si vybrali toto téma z toho důvodu, protože si myslím, že nejenže je jedno z nejkrásnějších a nejucelenějších v Sudkově odkazu, ale že také připomíná sepětí s Prahou, protože Sudek, ač nebyl Pražák, tak vlastně té Praze a Pražskému hradu věnoval obrovskou péči. A je také připomínkou přátelství, nejen Sudek Rottmeier, ale přátelství, které pak šlo i k dalším osobnostem české kultury, které vlastně procházely bytem, ateliérem Sudka a vlastně vilou Otto Rottmeier. Je to, ta výstava vlastně je koncipována z fotografií, které skutečně vznikly v ohavných letech. Snad nejstarší je tam rok 1948 a
No, poslední je zhruba ta půlka 60. let, ale připomeňme si, že to byla velice těžká doba, kdy nejen teda Otto Rottmayer, ale i další lidi skutečně na tom vůbec nebyli dobře. A já si myslím, že je potřeba připomínat nejen tu dobu a kvalitu z té doby, protože i v těžkých dobách se, řekl bych, byli lidé, kteří byli svobodní alespoň ve své tvorbě, když nebyli svobodní ve svém životě. Proto mě vždycky zajímalo umění třeba válečné, proto mě zajímá umění z 50. let. A proto tolik pozornosti, a to se přiznávám, nevěnuju té naší současnosti z toho důvodu, protože dnes vlastně takřka všechno mohou. Kdežto v těchto těžkých dobách vlastně to běžné nebylo. A proto o to víc si vážím prostě té odvahy a práce těchto mužů a žen. Ano, ano, je to velmi cítit z těch fotografií. Myslím, že to není jen smutek a ani melancholie, ale taková vlastně dobrovolná izolovanost těch lidí, kteří nacházeli nějaký svůj klid a hlavně velký zdroj inspirací vlastně v přírodě, v tom detailu přírodním, a dovedli si s tím hrát, jak Rottmayer. Je tam neuvěřitelně cítit přítomnost těch dvou osob za tím objektem, nebo vlastně za tím foťákem, jo, že jak říká pan profesor Kirchner, že ten rozhovor byl pro ně neuvěřitelně důležitý. Ten rozhovor skutečně je cítit, jo, z toho záběru, že tam ještě stojí dva lidé, kteří spolu vlastně nacházejí nějakou buď vtipnou záležitost v těch kompozicích, které třeba dejme tomu s těma očima, že si hrají dost brutálně s nějakou protézou oční, ale dávají tomu úplně pohodový význam a takovou odlehčenost těm snímkům. Ta poslední fotografie mě dostala, Honzo, že tam je opravdu ta opuštěnost toho domu hrozně cítit v tom posledním záběru podzimní zahrady v té mlze. Jakoby už tam nebyl ten Rottmayer, jakoby tam byl už ten Sudek sám. Neuvěřitelná síla těch záběrů, která v určitých kapkách byla přenesena i do fotografií Jana Rottmayera, který spolupracoval se Sudkem, vlastně stál mu za zády a fotografoval stejné snímky a mají podobný náboj ty fotografie Jana. Je báječné, že připomínáš vlastně Jana Rottmayera, protože dá se říci, že on byl asi první skutečný, řekl bych, žák Josefa Sudka, co se týče té technologie, námětu a tak dále. Sudek měl učnici v roce 1945 Soniu Bulaty, pak spolupracoval a pomáhal mu třeba Jiří Toman, ale skutečně jako přímý žák té jeho charakteristické tvorby, to byl asi poprvé ten právě Jan Rottmayer. Vy jste dělali a ty si dělala vlastně výstavu Jana Rottmayera, jeho fotografii, vydali jste krásnou publikaci a teprve po něm vlastně i třeba ta práce s tím fotografickým kontaktem se až třeba v 60. až 70. letech stala tak populární, že vlastně dodnes někteří fotografové přísahají na klasické fotografické technologie, na klasické aparáty, na klasickou deskové negativy. A vlastně bylo to něco, kde vlastně poprvé právě ten Jan Rottmayer k tomu, řekl bych, přičichl. Mě vždycky zajímaly, proto mě zajímá i ta Rottmayerova vila, mě zajímaly v době nesvobody taková ta svobodná hnízda. Já vím třeba, protože jsem se znal s Jiřím Kolářem, že to byly teda skupina kolem Jiřího Koláře, ty ateliéry v 50. letech, ale dokonce i v 60. letech, protože nejenže nebyla jednoduchá 60. leta, která jsou dnes
heroizovaná, ale v skutečnosti byla taky ta doba velice tvrdá i v 60. letech. Ty skupiny se scházely v ateliérech, scházely se v kavárnách, později v 70. letech v hospodách. A mě zajímají tyhle ty místa, protože tam docházelo k propojování těch nejen lidí, ale vlastně myšlenek. Já jsem zrovna dneska mě psal kamarád, se kterým jsme chodili začátkem 70. let do hospody na Staroměstské náměstí. Ono je to u radnice, ale zadní trakt je do Staroměstského náměstí. A tam se scházeli tehdy lidé kolem křižovnické školy, Ivan Jerous, Brixius a malíři nejrůznější, Otaslavík. A většinou to byli lidi, kteří vlastně i pracovali, někteří i nepracovali, protože i takový byli mezi náma a my jsme si jich vždycky velice vážili. No jistě, samozřejmě. Byli mistři úniku. Tak tehdy to byla velice živá vlastně společnost, na kterou vlastně nejenže vzpomínám dodnes, ale která vlastně, myslím si, byla v té době velice jako svobodná. Protože tam chodili lidi z plastiku, byli tam lidé, kteří vlastně, já jsem v té době dělal v Národní galerii depozitora, ale tam odsaď se jezdilo potom na koncerty, tam se vlastně dohadovali věci, no tam se taky vraceli lidi, když byli zavřený, mimo jiný. Ono to netrvalo dlouho, ale přeci jenom pro mě to místo znamenalo moc. Pak jsem měl přítele Jiřího Tichého, kolem něhož se zase formovala v jeho bytě v Lublaňské ulici taková skupina lidí, spisovatel Petr Chudožilov, budoucí redaktor Respektu, Tomáš Pěkný, takovýhle lidi prostě to, a odehrávalo se to ale dost často v soukromí, protože prostě už ta doba byla tvrdší a už se začalo někdy v roce 74-75 znova zavírat a proto mě vlastně zajímá i v těch 50. letech, ale i za války vlastně prostředí ty svobodné zóny, které třeba nebyly velké, ale které vlastně vedly k tomu, že tam vznikly velice zajímavé a výrazné věci, včetně třeba skupina kolem 1949, 50, 51, kolem Vladimíra Boudníka, Hrábal, Boudník, Ivo Voceďálek, Bouše, Rothbauer. Přesně tak, my jsme o tom mluvili chvilku, přesně o tom tématu u příležitosti přednášky o historičce umění Věře Běhalové, která právě v blízkosti Veletržního paláce měla svůj byt sledovaný vlastně tehdejší STB a tam tudy odvedli právě kvůli tomu, že měla takovou skupinu zase teoretiku umění a architektu, se kterými vlastně se tam setkávala, vytvářela takovou subkulturu, za kterou byla dost stroze potrestaná. Je to hrozná doba a určitě ten strach byl paralyzující v určitých jakoby momentech, nicméně právě překročení té paralýzy je obdivuhodné. Já si myslím, že to byla velká odvaha, ne? Působit v tom, jak říkáš, soukromém sektoru uzavření v různých sklepích nebo u Rothmajera v Trucovně dole v suterénu, kde jsou vlastně fotografie z podobných schůzek. Fakticky, jenom jak se vždycky hovoří, tak jako velkoryse zlatá 60. Vznikly vynikající věci v zlatých 60. Nikdo to nepopírá, ale připomeňme si, že třeba rok po smrti Otto Rothmajera v roce 1967 teprve byla propuštěná z vězení historička umění Růžena Vacková. Vacková, no. Že ano. Prostě ty kriminály ještě tehda vlastně ano. Jako fungovaly a ať se blížil rok 68, rok svobody, jak se říká, tak když se někdo připlížil k německé hranici, tak už někde od Sušice ho kontrolovali a když by se připlížil k drátům, tak byl zastřelen samopalem dozad bez varování a bez soudu. Prostě takové byly zákony a my trošičku, řekl bych, oslnění krásou umění, nevidíme to věci jako v reálných kulisách. Jako. Ale ty byly velice tvrdé. Ty byly velice tvrdé, to je pravda.
Koukám, jestli nejsou otázky. Nejsou. Všichni děkují za fantastickou přednášku. Dokonce tě zdraví z Bratislavy. Jejda, pána, tak já taky mávám. Můžu zamávat? Ano, můžeš. Honzo, moc ti děkuju. Velice si vážím, že jsi přijal naše pozvání. Děkuju ti mnohokrát za pomoc při instalaci Rottmeierovy vily. My jsme vlastně byli trošku v šoku naše muzeum, že jsme dostali další vilu na starost. Teď to funguje úplně skvěle ve spojení s Millerovou vilou a přeju ti hodně štěstí při přípravě výstavy v prosinci a budu držet palce, aby vzniknul i krásný katalog, který budeme moci potom vlastně promovat i v naší Rottmeierové vile. Děkuju mnohokrát, měj se moc dobře. Já moc děkuju a jenom bych chtěl samozřejmě, na revanč připomenout, že už v tuto chvíli můžou diváci a návštěvníci navštívit Rottmeierovu vilu. Ano. Což je skvost nejen architektury, ale řekl bych ukázka skutečně velice racionálního, čistého bydlení a života, protože tam nejsou věci, které by tam nemusely být, neměly být. Tam jsou přesně jenom věci, které tam mají být. A to jak za života Rottmeierova, tak dnes. Takže je to taková, řekl bych, čistá ukázka zdravého životního stylu a to přeju i všem teda posluchačům, divákům a návštěvníkům. Pochopitelně také připomínám ty krásné knihy, které nabízí Muzeum hlavního města Prahy. Je to průvodce v jazyce českém i anglickém po Rottmeierově vile a zahradě a je to také kniha o Boženě Rottmeierové Hornekové a je to také krásná kniha teda fotografií Jana Rottmeiera. Takže ještě jednou hezký den přeju. A díky za trpělivost. Děkuju mnohokrát. Mějte se moc hezky.